Už nikdy neletím na planetu jménem Kanibalon. Já taky ne, ale jídlo ušlo. Kde mám svůj kufr? Tady tohle je Wongova knihovna. Uvnitř je nejobsáhlejší literární fond v západním vesmíru. Mě ty učíš tenhle semestr. Ty též se učím každý semestr. Matematické modely kvantových neutrinových polí. Ten název jsem si vymyslel, aby si to nikdo nezapsal. Matematické bordely z kvadrových nikotínových holí. Au! Moje spermie! Jo, hustý. Můžu ještě jednou. No, už je to v pohodě. Bendre, Kemo, pojď si lehnout. Touhle ti strhnu. Tady tohle je Wongova knihovna. Uvnitř je nejobsáhlejší literární fond v západním vesmíru. Aha! Mám tě. Tak jo, a teď se schováš ty. Navždy s Bohem. Co myslíš, jakou má cenu? Je falešný. Říkal jste něco, pane Fry? Já jsem z 20. století. Zeptejte se mě na něco. Dobrá tedy. Který vynález 20. století umožňoval lidem sledovat vysílané pořady v pohodlí vlastní domácnosti? Já to vím. Jak se to jenom jmenovalo? Projektor! Vrátit se do džungle? To nemůžu profesorovi udělat. Jsem jeho důležitý experiment. Je pro mě něco jako otec. Ale on není tvůj otec. Tvůj otec se vykoupal v míse s punčem. A někdo tu má rád rybáčky. Myslíš mě? Katrný, jo? Tak sledujte. Co je k čertu za tohle? To bude ta mateřská loď. A co jsme to rozbili? Hubbleův teleskop. Ustupte! Jejda. Žádný strach. Až účinky sedativa vyprchají, budou zase v pořádku. Světla! Kamera 1, kamera 2, kamera 3. Počkat, já mám pochromaný zadek, ten se snad líbat nebude? No dobře, tak já už jdu. Poněvadž právě umírám, zakašle a potom se skácí k zemi. Můj bože, je mrtev. Svobodná právnička, užívá si sex. Jsem sice trochu mimo, jak mě ráno kopla gazela, ale jestli je to tak u stromu, tak z těch kruhů určím věk. Přeju hodně štěstí. Ty kruhy by dokázal spočítat leda genius. Je mu 5. Dávají politickou debatu. Rychle přepni program. Přesně to říkal Fry, když debata začala. C-SPAN 9 uvádí vzrušující politika. Stačí, když upečeš dort. A jestli z něj má někdo vyskočit, tak ho tam tentokrát dej, až se dort upeče. Závist. Myslíš si, že seš sexy? Cože? Přitahuješ chlapy jen proto, že se oblíkáš jako štětka. A co když se jim prostě líbí moje osobnost? A že prý je i šampon z konopí. Fakt jo, keci. To se musím mrknout do brožury. Myslíš ty namyšlené kraby? Před 1000 lety existoval jistý legendární tým jamajského 4bobů. Pamatuju, na olympiádě byli poslední, nechali toho a šli propagovat tvrdý chlast. To je vzor a inspirace pro naše děcka. Kudy teď, Fry? Podle téhle mapy vede jediná cesta ven rourou. Klid, po 2 kilácích se rozšiřuje. Idiot. Hele, vypadni! Kus! Dám ti 5 bobek, když neuděláš to, na co se chystáš. Právě si přišel o 5 babek. Vyloučeno. Podle legendy je naší jedinou nadějí přinést mu k obědu oběť. Ano,
neposkvrněnou panu. Já se hlásím. Dobrý pokus, Lílo, ale známe webovou stránku Zepa Brennigena. Matuju si na své tělo. Bylo povadlé, pobledlé, sužované zánětem žil. Poctivé tělo republikána, jak já jsem ho miloval. Jo, moje řeč. V době dospívání jsem taky miloval svý tělo. Jistě, nebyla to láska. Fráji, navázal vztahy s Čínou. Nezajímáš ho ani ty, ani tvůj cancour. Čau, fešáku, není tam místo pro dva? Kežby. A jo? Co? Jen mý šaty stojí 50 babek. Beru. Z jednoho důvodu. Ty hajzle! Já tě zabiju! Bacha, jeden! Mám svou práci, je tam Amy. Jsem pár hodin u automatu se sladkostmi, je tam Amy. Probudím se po noci strávený s Amy a je tam Amy. Prosím, pane Nixne, apeluji na váš smysl pro slušnost. Sexuální šílenství skončilo, jak já se teď jenom zbavím svého mlíčí. Půjčím ti tohle. Fráji, Promiň, ty tu děláš. Mělo mi to dojít podle toho komického kostýmu. Tak bacha, tohle mám z Kenve... Totiž jo, jasně, já tady pracuju. Proč bydlí zrovna ve Watergate? dostaneš slevu, když už jsi tu někdy byl. Narazil jsem si kostrč. Nemohl jsi narazit kostrč, když ji nemáš. Jenom jsem nechtěl být sprostej. Fráji, kde máš mozkožrouta? Ten ubožák na něm umřel hlady. A ta kočka je ale stavěná. Tipuju, že v Mexiku. A žádnej silikon. To je Wolfram, hoši, a pořádná fůra. No jo, a koukejte na ten vejfuk. Uchyle. No, někdy se ho cítím trochu sám. Něco takového jsem ještě nikdy neviděla. Proč je v té čapce jogurt? To můžu vysvětlit. Víte, původně to bylo mlíko, ale čas s náma všema zamává. Ty pohovky mu není o nic horší než Bendry. Je mnohem horší, protože pije, kouří a dává moje nahatý fotky na internet. To je zkrátka Bendr. Všichni si vlezte ke mně do postele. Já vám tu totiž něco ukážu. Upřete svůj zrak na tohle. Ten je nádherný. A velký. Můžu se sáhnout? A co, pořád jste v pohodě? No jasně, Elzare. Fajn, protože jsem zapomněl to kuře upíct. Nemohl jsem za to. Milovala mě kvůli mýmu flákačskému já a já zase jí kvůli svýmu nadrženému já. Nikdy to místo nenajdeme. Roboti jsou v udržování tajemství mistři. Ale nejsme ty počuránku. Pardon. Musím dělat zrovna hrb. Protože na zadek seš moc vošklivej. O sbírání plodů vím svý. Na mojí předložce v koupelně rostou houby. Aha. Au! Moje tenký střevo! K tomu vůbec nemusí dojít. Fry totiž dostane možnost vyzkoušet moje experimentální protitlakové draže. To nikdy nespolknu. Pak mám dobrou zprávu. Tohle je totiž čípek. A tím jsem tu skončil. Jak chceš tohle všechno dopravit k mámě do továrny? Nějakej trouba už se najde. Tak mějte sebou vytroubové. Co pak? Že by 2 jídla za týden? Žábaři, Pomozte mi, to morče mě obelstilo. 6 balení jahodovýho šampáně, asi mím si posloužit. Soudruhu Bendre, alkohol je opiát lidské buržoazie. Co to? V nebeském ráji pracujících robotníků nebude žádný alkohol, jen vydatné syntetické palivo. Žádný chlast? Da svidania, tavárišť. Je, Steve Hawking! Vy jste ten fyzik, co vynalezl gravitaci. Jasně, proč ne?